Егоре 5. Takže, pánové, gratulujeme, že jste tak pěkně zvládli. Třetíčka kategorie 5. Takže, pánové, tentokrát pohárky nebudou, tam bylo málo účastníků. Ale je vidět, že favorit Stáre Šlape a zkušený závodník Ladislav Kopelen se s ním opět výborně poradil. A s celou soutěží. A když jsme u těch zkušeností, máme tady vítěze rally